Star tady Staroida po cestě do práce a točím video o tom, proč si myslím, že teďka celá kauza kolem Kazmy a Prostřena, proč to není úplně real, jo? Proč tam jsou nějaké pochybnosti. Ani samotného mě to hnedka nenapadlo, jo? Viděl jsem, četl jsem nějaký článek na Aktuálně, jo? I seriózní média se to museli hned chytnout, protože vědět, že to bude prostě virální. Tak tam jsem se dočet článek, pak jsem večer zkouknul tu One Man Show, která byla dobře udělaná, to jako respekt a působí to fakt dobře. A už mě tam nějaký věci trochu hledali, ale prostě jsem to nechal bejt, jo. I jsem si říkal, teď se to zase sesype celý na YouTube, všichni o tom budou točit a tak, bude to strašně trendy a jestli já mám zapotřebí se tohohle blázence účastnit, tak jak je vidět, tak mám asi. Tam je co vidět, no je hodně sluníčka svítí. Tak, takže zpátky k těm důvodům, proč si myslím, že to není úplně real, jo. Přivedl mě k tomu Pavel Novák z Tigur, který na to taky natočil video docela rychle, takže ten to vychytal, jo, že to chytl ještě ten den vlastně a už na tom chytá nějaký views. A ten tam jenom zmínil, jako jo, jestli to je real, tak to je dobrý. Já si říkám, ty vole, ono se dá pochybovat o tom, jestli to je real vlastně, jako jsou tam nějaké pochybnosti. A jen tohle mi stačilo, abych vlastně půl hodiny při vaření snídaně nad tím trochu zapřemýšlel a jako došly mi nějaký místa, které jsou fakt jako divný na tom trošku. Jo. Takže já neříkám, že to není úplně real, ale spíš chci vypíchnout jakoby taky podezřelý věci, jo, který mě tam zaujaly a zkusím k tomu něco i dovodit, mít na to nějaký názor, tak třeba budete souhlasit nebo ne. To nejvíc do očí bíjící, mně tam přijde role toho Pavla, jo, který údajně teda, že je součástí té crew toho One Man Show a že byl jakoby tam teda taky spolčený. Ale mně to přijde divný, jakoby, když se hlásí ty lidi do Prostřena, ty účastníci, tak tam je nějaký sejt do toho výběru a že zrovna oni vybrali, že vybrali toho Karla, jo, s tím Turetem, tak dobře, jo, tak to ta prima si chtěla, ale že i zároveň do stejné skupiny vybrali tohohle Pavla, který je zvláštní tím, že prostě chlastá, jo, to není zas tak jako asi tak jakoby bulvárně bouřlivý téma, který by zapůsobilo, jo, ale dobře, no. A tohle už nepřijde podezřelý, jo, ale to mě vede k jedný úvaze, který se dostanu dál. Jo, jak to, že se to takhle podařilo, že se tam sešli oba dva. No, druhá věc je, že celý ten pořád, to One Man Show, tenhle ten díl, a celkově jak to realizovali, jo, jak předělali ten byt, prostě jak tam měli toho kuchaře michelinského, který mařil to jídlo, jo, instalace skrytých kamer a tyhle ty věci, tak to je prostě všechno strašně drahý. A říkám si, jako kolik to stálo, to je jedna věc, ale spíš kdo to zaplatí, jakoby z jakého účelu se to teda dělalo, jo? Proč se do toho vráželo tolik peněz, jo? Přijde mi totiž divný, že by to bylo jenom, jak tam pak je zmíněný, jo? Že to je na tu propagaci toho Tourettovýho syndromu, jo? Že jsou takový jakoby hodný, jo? To se mi zdá málo. Samozřejmě k tomu je ta druhá věc, že prostě stream, že chce mít nějakou sledovanost a chce si udělat jméno, takže nějaká jakoby reklama, jak na ten pořad, tak i výnosy z nějakých těch reklam, které asi na to kolem toho streamu frčej. Tak to je druhá věc. Ale prostě furt je to nějaký, je tam toho nějak jakoby málo, no. Jo, a obecně to zaštítění se tím jakoby tím Tourettovým syndromem, že to chtějí dělat nějakou světu, tak tomu se mi úplně jakoby nechce věřit, jo. Třeba ten jakoby údajně kolega s tím Tourettovým syndromem, tak ten tam měl jako dva záběry, že sebou nějak cuká. Jako ne, jestli to je pravda, jo, tak jako samozřejmě nic proti němu. Jo, ale to bylo takový jako divný, jo, nebo jestli to chtěli takhle udělat, tak to mohli jakoby nějak dokázat víc, jo. Jo, nechce se mi úplně věřit, že to bylo, určitě to nebyl hlavní jakoby účel, tak jak to bylo prezentovaný. Vedle toho byl ten účel prostě propagovat tu svoji One Man Show a vydělat na reklamách a tak, ale ještě mi tam prostě něco chybí, prostě celkově to bylo takový drahý, no, tak je to, asi do toho investoval stream, jo, protože tam jsou i ty další lidi z jiných těch pořadů streamů a tak, Vaněk a tak. Co mě tam trošku ještě vadilo, než se dostanu k tomu poslednímu, je, že to bylo strašně dělaný s tím, aby bylo ukázaný, jak to Prostřeno, jak to je ten blbej pořád, jak ta prima se honí za sledovaností a tak. Což ona jakoby pravda samozřejmě je, jo. To musím nastavovat, sorry. To, což jakoby pravda je, protože tam prostě dají očividně nějakého praštěného uchylného prostě ajťáka s Tourettovým syndromem a obce si dá starý ženský a tak. To jakoby jo, ale to, co pak bylo vidět v tom videu samotným celým v této One Man Show, tak to nebylo
takovýho rozsahu, aby to podpořilo tenhle ten dojem, jo. Tam byla jediná scéna, kdy přímo ten Kazmák to komentuje, říkal, tady je vidět, jak jakoby ty, ten štáb, jak jako manipuluje s tím děním v tom pořadu, aby to vytvářelo nějaký konflikty. A byl to jediný záběr, že ten manžel té modelky, že chtěl ty rukavice nějaký gumový, a tak mu je podala ta produkční. Nebo ta režisérka tam. A to bylo jako všechno, ale to mně nepřijde jako, že by to hrotili, jo. To si třeba vymyslel sám ten manžel a oni ho v tom podpořili, jako asi to nějak jako taky podporujou. Ale tvrdit, jak to strašně oni ti manipulujou a dokázat to takovým jakoby slabým záběrem, to mně přijde jako taky zasmálo, jo. Že v tomto, buď to je jenom nedotažený, anebo zatím je zase něco trošičku víc. To, co si teda myslím celkově, je to, že to je fakt z velký části real. Ale co není pravda podle mě, je to, že o tom Prima nevěděl. Jo, myslím si, že o tom prostě někdo z té Primy musel vědět už od začátku, nějaký vedení. Jo, to, že o tom nevěděl ten štáb, to je rozhodně real, to je pravda, ty o tom prostě nevěděli. Ale podle mě někdo nad nima o tom vědět musel. Jo, mám k tomu asi dvě indicie, nebo ke kolika se dostanu. První je to s tím Pavlem, jo, jak to, že se tam dostal do stejného pořadu. Podle mě to někdo hlavní, nějaký šéf něčeho, to rozhodl, že tam takhle budou, že to s ním bylo domluvené, aby to bylo pojištěné, protože bez toho by to celý nezafungovalo. Jo, tak a taky ten štáb měl samotné jako pochybnosti a třeba když přišli do toho bytu a viděli tam ty plakáty těch na jejich ženských, tak hned ta režisérka hned někomu volala a úplně si dokážu představit ten rozhovor, že říká, ty vole, on má tady prostě nahatý babi, můžeme to dát do televize a dáme to tam a jakoby je to divný, já bych to prostě zrušil. A někdo ten druhý po telefonu jí řekl, jo, jdem do toho, to tam dáme, to prostě zvládnem, jo, není to tak hrozný, nejhorším něco vyretušujeme, jako vyretušovali ty fotky těch bab na těch urnách, jo. Takže tohle je to, co si o tom myslím, no. Je to hodně real, je to super udělaný, jo, ten samotný díl Kazmy je dobrý, já jsem žádný snad díl jiný One Man Show neviděl, na tohle jsem se rád kouknul. Jo, celkově je to, že se takhle nabourá ten pořad, jakoby, že se udělá reality show je taky super nápad, jo. Trochu je mi líto toho štábu, který byl takhle jako nachytaný a podle mě to pak byl na něj kompot, jak ze strany prostě One Man Show, tak ze strany prostě jejich nějakých nadřízených. Jo, a to ještě, no, a to zapojení těch nadřízených, tím to už budu směřovat ke konci, tak to vede i k tomu, že ještě jeden z účelů mohl být prostě propagace toho pořadu samotného, jo, protože to prostě jenom možná nějak upadá, proto tam mají i taky bulvární teďka témata, nebo proto tam byly takovýhle uchláci prostě v tom díle. Ale tím si udělalo reklamu i to samotný prostředno, že jo, jak blázen. Minimálně tyhle ty díly na to museli lidi koukat jak pošahaný. A všichni nekoukali v televizi, ale všichni šli na stránky Primy. A když nemáš účet a zaplacený premium účet za pajdu na měsíc, tak se chceš kouknout na video, tak tam vidíš tak kolik reklam. Tyjo, 20 reklam, 12, 15, protože tam jsou několik reklamních přestávek a v každý z nich jsou 3 reklamy, že jo. Takže prostě to si na tom taky musel udělat vejvar, takže proto si myslím, že to bylo i ve spolčení s tou Primou. Tak jo, moudro na závěr, nevěřte ničemu na internetu, ovšem tak trochu pochybujte, o tom jsem točil jednu seanci. Pokud se mnou souhlasíte, tak komentujte, dejte like. A tak, a uvidíme se příště, tohle byl můj příspěvek k týhletý problematice a jako jeden z mnoha se na tom trošku přeživil. Tak, čau.